Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním webináři. Po delší době, teď jsme jednou jsme vynechali, protože jsme měli takový polopracovní firemní výlet na naše působiště, kde máme část firmy na Kypru. Takže tam jsme strávili prakticky týden, takže kvůli tomu vlastně nebyl ani live trading, ani fundamenty ten minulý týden. Takže nyní vlastně budeme všechno probírat jakoby za těch 14 dní, abychom si nastolili, nebo respektive řekli si, jak ta situace vypadá, což asi všichni vidíte, protože jsme tady poměrně dost drsným medvědím trhu a asi se ho jen tak nezbavíme. Já na začátek jenom poprosím o potvrzení, jestli mě vidíte, slyšíte, protože zatím tady od vás nemám žádnou zprávu. Já, pan Vladimír píše, jen zdravím, všechno OK. Pan Eduard taky, bezvadný, super, děkuji moc krát, takže jsem rád, že technika funguje, to vždycky bývá občas zádrhel. Takže na začátek ještě, než se pustíme do samotného povídání, tak samozřejmě klasický disclaimer, to znamená vše, co tady uslyšíte, uvidíte, tak je pouze můj názor na trhy, na další vývoj trhu, jak by se mohly nebo nemohly vyvíjet a jaké jsou příčiny toho vývoje. Takže klasický disclaimer a přepneme se zpátky do platformy. Ještě na začátek vás samozřejmě pozvu na naše akce. Už máme konec června, takže už samozřejmě do konce června ještě to poběží jaksi v plném rozsahu, ale během prázdnin ten provoz bude trošičku omezenější, tak jak se s kolegama střídáme během nebo v rámci dovolených. Ale samozřejmě budeme se snažit, aby jak si ty informace jste dostávali nějakým rozumným způsobem. Já tam mám, myslím, během července nějaké dovolené, ale vždycky ob týden, takže určitě tam live trading bude. A případně tam mám některé ty pondělní, takže určitě to sledujte. Každopádně teď ten nejbližší akce, které nás čekají, tak zítra to bude živé obchodování DAXu na živém účtu, to už řada z vás zná, tam je vždycky velká účast a mám velkou radost z toho, že řada z vás mi píše, jak jsou úspěšní a že se opravdu v tom tradingu zlepšili a dosahují velmi slušné výsledky, takže z toho mám samozřejmě radost a je to vidět i na těch našich na tom našem jaksi počtu úspěšných klientů, protože Purple Trading se prakticky dostává do čela firem, které mají nejvyšší počet úspěšných obchodníků, za co na to samozřejmě jsme pořádně pyšní a máme z toho obrovskou radost, že vám to jde a že se držíte na těch trzích a dokážete se v ní pohybovat. Takže určitě budeme v tom pokračovat. Já určitě budu obchodovat naživo na svém obchodním účtu, naživím a můžete mě sledovat a je to vždycky sice ta hodina, hodina a půl, ale myslím si, že ten základní rámec toho obchodování tam získáte a tu představu také. Jak už jsem slíbil, plánujeme potom po prázdninách rozšíření toho mého live tradingu. Ten předpoklad je, že by se obchodoval až v těch odpoledních hodinách, když už třeba ti z vás, kteří třeba chodí do práce, tak aby třeba už byli doma. Je to samozřejmě všechno ještě možné ze záznamu také potom sledovat, ale samozřejmě, když to sledujete naživo, tak to má ten příslušný náboj, že jo? A určitě je to zajímavější, takže to by mělo být někdy v těch odpoledních hodinách, někdy řekněme v nějakých 17:30 pokládáme, jo, bude to sice až po otevření DAXu už takové té klidnější části trhu, ale i tady se dá udělat řada obchodů a dá se v tom jaksi dobře pohybovat. Takže to by byl ten zítřek, teda live trading, ten budu ho mít přímo z kanceláře a v zásadě okamžitě na to napojuje se Purple Trading Club. V tom Purple Trading Clubu a ani vás upřímně řečeno nebudu příliš zvát, protože už je kompletně plný. I když se teda ty lidi tam samozřejmě v průběhu toho dne střídají, takže pokud by ještě někdo z vás měl třeba nějaký zájem, tak zkuste napsat třeba na info a vás tam třeba zkusíme vmáčknout nebo přidat židli, ale myslím si, že už ten počet je plný. Vždycky to děláme tak pro těch 10-12 lidí, aby jsme se tam nějak vešli. A samozřejmě
Tam tadyhle na tom Purple Trading Clubu zaprvé většinou streamujete ty moje obchody, které tam mám od rána vlastně na DAXu a já se potom, jakmile skončí ta hodina, tak se přesunu a obchodujeme potom naživo dál prakticky celý den až do těch odpoledních hodin, jak nás to potom přestane bavit nebo jak se ty trhy vyvíjejí a jaká je šance na nějaké další obchody, nebo případně pokud naplníme to, ten denní cíl, tak už si třeba jenom povídáme, ale to už záleží potom na vás, jak to bude. Ve čtvrtek potom určitě vás pozvu na takový ten výukový webinář, který má kolega Milan Kleban, bude to obchodování stříbra. Tadyhle ten webinář bude takový trošku teoretický, ale vždycky my to děláme potom tak, že na ten live trading, nebo na ten trading room plus v pondělí v 15.15, potom to má ten příslušný člen týmu, který právě měl ten čtvrteční webinář, tak tady bude provádět, vlastně prezentovat tu strategii naživo na svém živém reálném účtu. Takže určitě se dívejte i potom na ten pondělní live trading plus s Milanem Klebanem. Takže to by bylo z těch akcí, které nás čekají. No a pojďme se teda podívat vlastně na ten vývoj trhu, tak jak se to odehrávalo vlastně v těch minulých 14 dnech, když jsem tady vlastně nebyl a tadyhle ty fundamenty nám vlastně odpadly. Takže co se na těch trzích dělo? A že se toho dělo opravdu hodně, to asi všichni sledujete. Měli jsme tam vlastně zasedání dvou světových centrálních bank, zasedala nám napřed Evropská centrální banka a následně potom vlastně americký Fed. A do toho zítra bude zasedat ještě Česká národní banka, ale k tomu se určitě dostanu a speciálně tu Českou národní banku bych ještě docela rád probral trošičku hlouběji. Podle předpokladu ta Evropská centrální banka rozhodla o tom, že vlastně v tom příštím měsíci budou ukončeny nákupy dluhopisů a postupně začne s tím procesem zvyšování úrokových sazeb. Víceméně to první zvýšení by potom mělo být v červenci a mělo by vlastně být o 25 bazických bodů, ale s tím, že už se měří, že už se mluví o tom, že pokud ty inflační tlaky budou stále pokračovat a jakože stále pokračují, ty tlaky se nám nezmizely, tak už v dalším zasedání, které by mělo být v září, takže se budou zvedat o dalších 50 bazických bodů. Takže Evropská centrální banka zároveň revidovala ty své projekce. Ty projekce všechny byly upraveny. Víceméně potvrdila, že důsledek inflace nebo ten velký důvod růstu inflace jsou především ty ceny energií a ty právě vedou k tomu, k té další inflaci. Víceméně tadyhle ta situace samozřejmě vedla k tomu dramatickému propadu, který se teda mimochodem odstartoval právě někdy už začátkem toho června, kdy vlastně na ty trhy začaly doléhat ty, jak si bych řekl, důsledky z hlediska inflačních tlaků pokračujících bojů na Ukrajině, kde ta situace se stále nelepší, problémy na energetickém trhu a tak dále. Takže tadyhle to stále máme a víceméně samozřejmě centrální banky se snaží nějakým způsobem bojovat proti růstu inflace. Samozřejmě ten primární krok prostě boji s růstem inflace je zvyšování úrokových sazeb, což teda k čemu teda centrální banky postupně přikračují. Samozřejmě Evropská centrální banka k tomu přikračuje prakticky jako poslední z těch světových centrálních bank, vlastně bude zvyšovat až v tom červenci, kdežto Americká centrální banka o tom mluví delší dobu a má za sebou už nějaké to zvýšení. Velmi významné bylo ten pátek, to vlastně bylo, myslím, že 10., kdy byly zveřejněny hodnoty CPI, což si myslím, že bylo jedna ze základních fundamentů nebo základních makroekonomických zpráv, které právě sledoval americký Fed ohledně toho, co by měl vlastně
co by měl, jak by měl reagovat vlastně na tu aktuální ekonomickou situaci. A to CPI nám skutečně ukázalo, že ta inflace ve Spojených státech meziročně rostla a skutečně ten předchozí hodnota, bylo to vlastně zveřejnění za květen, takže ta předchozí hodnota byla růst 8,3%, trh předpokládal, že by se mohla udržet na 8,3%, protože předchozí hodnota za duben byla dokonce nižší, což nám dávalo takovou trošku mylnou představu, že ta inflace by se mohla otáčet, ale je vidět, že to bohužel nic takového se neděje. A ta skutečná hodnota byla nakonec 8,6%, takže ještě vyšší, je vidět, že ta inflace i ve Spojených státech stále roste. A rostla samozřejmě i ta meziměsíční předchozí byla 0,3%, předpoklad byl, že teda poroste na 0,7%, ale nakonec rostla o celé 1%, takže to byl i důvod toho, proč vlastně potom americká centrální banka nakonec přistoupila k tomu zvýšení úrokových sazeb. Tam se původně, samozřejmě ty původní sázky se pohybovaly okolo 25 bazických bodů, že na každém tom zasedání, který tento rok by mělo být 7, takže se bude zvyšovat o 25 bazických bodů, ale nakonec je vidět, že sáhla k vyššímu zvýšení úrokových sazeb a zvýšila tu úrokovou sazbu o 75 bazických bodů, takže se vlastně dostala do rozmezí 1,5 až 1,75 bodů. S tím ale, že ty projekce na to další zvyšování vlastně zvedala, že tím by měly ty úrokové sazby růst ještě o dalších 175 bazických bodů, ale některé prameny hovoří až o 250 bazických bodech. Takže celková úroveň té základní 14-denní úrokové reposazby by se mohla dostat až na nějakých 3,6%. Takže samozřejmě víceméně počítají to zvyšování počítá právě s tou rychleji rostoucí inflací a nezaměstnaností a se zpomalující se ekonomikou. Takže zajímavé je, že po tadyhletom zveřejnění vidíme to právě na těch trzích tady, že víceméně ten trh se částečně stabilizoval. Tady máme index S&P, denní graf. Je vidět, že ty trhy víceméně jakoby přijali tadyhle tu informaci. To je poměrně hodně zajímavé, protože tím se nám vlastně naplňuje to, že vlastně to nejhorší, co na těch trzích může být, je nejistota. Jakmile ty trhy mají nějakou nejistotu v sobě a vidíme to prostě i při tom obchodování, tak jak to zdůrazňuji na těch live tradingzích, takže jakmile na těch trzích je nějakým způsobem nejistota, tak ty trhy na to samozřejmě reagují velmi negativně a reagují na to prostě propadem, ale pokud, jak si přicházejí i negativní zprávy, abych to tak řekl, a nebudu to říkat jako v tom filmu to Robin Hood, že to říkejte to s úsměvem, že jo, ty negativní zprávy, ale částečně je to tak, jakmile prostě ta negativita jaksi pominula, tak je vidět, že vlastně to očekávání trhu jakoby bylo naplněno a ty trhy na to začínají reagovat částečně pozitivně, takže možná to v nás může jaksi působit dojmem, že vlastně to dno toho medvědího trhu, ve kterém jsme, a už jsme se propadli skoro o 70%, mám pocit, že to je, jsme propadli o více než o 30%, 70% se propadl Bitcoin, tak tady, že už to dno bychom možná mohli tady cítit, ale nejsem si jistý, myslím si, že to bude spíš negativní, že to bude spíš mylná představa, protože vlastně teď ještě to zvyšování máme stále před sebou a jak je vidět, tak ty inflační tlaky nepolevují, neskončil konflikt na Ukrajině, který by tomu samozřejmě také pomohl. Máme tady stále problémy s dodávkami energií, takže píš bych byl opatrný a dovedu si představit, že ty trhy se ještě klidně mohou propadnout výrazně hlouběji, takže velmi, velmi opatrně. Takže pokud bychom to jenom shrnuli, takže ty závěry Fedu jsou takové, že teda zvýšený sazeb o 75 bazických bodů, očekávání, že se dostaneme až k někam k těm 3,6%. Víceméně tadyhle ta zpráva Fedu byla, dá se říct, jestřábí, skutečně jakoby je spíše jestřábí,
A guvernér Paulo tam právě jako zdůraznil zajištění té cenové stability. Velmi důležitý bude zítřejší projev Jeroma Paula, takže doporučuji sledovat, myslím si, že je v nějakých 13.30 takový netypický čas, jestli jsem to teda viděl dobře, ale nechci se tam teď přepínat. Takže zítra v odpoledních hodinách má Jerome Paul projev před zákonodárci, a bude tam právě mluvit samozřejmě o té situaci ekonomické a o krocích, které plánuje americký Fed k tomu, aby tu situaci nějakým způsobem udržel. V tom minulém týdnu ještě byla hodně zajímavá situace i s dluhopisy. Ty americké desetileté dluhopisy se nám dostaly až na hladinu nějakých 3,479 dokonce. Takže to už byla opravdu velmi, velmi negativní situace a dokonce se kvůli tomu sešla i Evropská centrální banka na mimořádném zasedání. Právě, že k tomu, aby nějakým způsobem právě tady tomu se pokusila zabránit. Ty výsledky sice nebyly úplně jasný, ale nyní nám ty výnosy částečně klesly, dostali jsme aktuálně na nějakých 3,2%, je to stále hodně, vidíte 3,279, je to stále, řekl bych, extrémní hodnota, ale je vidět, že ty tady prostě to nějakým způsobem teďkon už přijímají. Pokud se podíváme na tu situaci, tady se díváme vlastně na index S&P, vidíte, že dnešek je ve znamení prudkého nárůstu. Je to trošičku reakce na ten včerejšek, kdy vlastně včera byly trhy zavřené v Americe, byl tam nějaký svátek, a ani úplně ho nedokážu teď říct, takový netypický svátek, nějaký Juneteenth nebo něco takového, je to nějaká oslava Afroameričanů, něco v tom smyslu, abych neříkal to úplně špatně. Ale každopádně trhy byly uzavřené, takže obecně ta účast na trzích byla velmi nízká. Byla velmi nízká, samozřejmě v Americe nulová, ale prakticky i v Evropě byla velmi nízká. Takže v Evropě sice DAX myslím, že v tom včerejšku částečně rostl, tady vidíte, že dostávali jsme se částečně do plusu, ale na velmi malých nízkých objemech, takže to prakticky ani nestálo za to. U těch ostatních indexových trhů, jako je Nasdaq, tak tam ta situace je prakticky stejná. Ten dnešek je také ve znamení růstu, jak tady vidíte. Přesně řečeno, nejsem si úplně jistý, čím je to způsobeno, ale možná takovým tím uklidněním po té, co vlastně byly zveřejněny projekce a víceméně ty trhy se na tom shodly, že prostě s inflací je stále nutno bojovat a že ty banky jsou vlastně připraveny udělat cokoliv pro to, aby ten trh zachránili a jak si dokázali opět přivést ty trhy ke stabilitě. Jak už jsem tady řekl, tak asi hlavním problémem samozřejmě je ta rostoucí inflace, která víceméně je způsobená převážně tou nákladovou stránkou nebo těmi nákladovými tlaky, za který především mohou energie, ten energetický růst. A vidíme, že i v důsledku samozřejmě těch přerušených dodávek nebo různě komplikovaných dodávek z Ruska, tak západní státy vlastně dělají všechno pro to, aby udrželi tu svoji ekonomiku v chodu a samozřejmě zabezpečili příslušné množství plynu a obecně elektrické energie pro svůj provoz, což je samozřejmě komplikovaný, protože ta závislost na Rusku byla vysoká. A jak už jsem tady několikrát opakoval, tak Spojené státy předtím opakovaně varovaly, speciálně když se dostavoval plynovod Nord Stream 2, který vlastně se odstavený aktuálně, tak už vlastně hrozila i Evropě sankcemi Amerika za to, jestli zprovozní, nebo respektive Německu, za to, jestli zprovozní tadyhle ten plynovod. Právě tím, že se tím zvýší vlastně závislost na Rusku, což se teďkom potvrdilo bohužel. A vlastně všechny státy hledají nějakým způsobem náhražku
tak, aby zabezpečili dostatečné množství plynu a dostatečné množství vlastně energií pro svůj provoz. Částečně se zdá, že se to třeba i daří, ale daří se to třeba za předpokladu, že vlastně se znovu vrací státy k tomu, že znova obnovují provoz ve svých tepelných elektrárnách, kde se spaluje uhlí a vlastně přeměňuje se na elektrickou energii. Tadyhle to je zpráva, která se vlastně dostala dneska na světové trhy. Speciálně Německo a Nizozemí vlastně uvolnilo ty své limity, které mělo vlastně pro tepelné elektrárny, kde bylo povoleno, myslím, od začátku roku teďko nebo toho, kde by co vypukla krize na Ukrajině, že vlastně tepelné elektrárny mohou produkovat zhruba na 30% své kapacity a nyní se vlastně ty limity uvolnily kompletně, takže vlastně je možné znova zprovoznit tepelné elektrárny. To je trošku paradox, protože Německo odstavovalo své jaderky, no a nyní se vracíme zpátky teda k tepelným elektrárnám, takže je to takový krok zpátky, ale zdá se, že tadyhle ty limity nebo to uvolnění na plnou kapacitu je s platností zatím zhruba na rok, případně na 2 roky, s tím, že předpokládá se, že by ten konflikt už potom mohl utichnout a mohli bychom se zpátky vrátit k nějakým těm zeleným zdrojům, když je to samozřejmě otázka. Takže to je asi ten základní problém. Česko se s tím samozřejmě potýká taky velmi silně a hledá vlastně ty možnosti dodávek prakticky všude možně, kde jaksi je šance, že získá třeba část volné kapacity v těch zásobnících plynu, tak, aby je mohlo využívat vlastně pro ten vlastní provoz. Takže víceméně k akciovým trhům tady asi těžko něco říkat. Myslím si, že uvažovat o nějakém dnu toho medvědího trhu je ještě příliš brzy. Tady to bychom museli mít potvrzené a museli bychom mít to potvrzené třeba nějakými dalšími makrodaty, které by mohly začít přicházet a které by mohly ukazovat, že ta situace na trzích se začíná lepšit, nebo respektive, že ty parametry, které získáváme z hodnot třeba CPI a podobně, že jsou lepší a že skutečně ten výhled na další vývoj ekonomiky se začíná dostávat do lepších čísel. Tak. Můžeme se podívat na komodity. Z těch komodit standardně vždycky probíráme ropu. Ropa to je vlastně jeden z těch nejdůležitějších vlastně zdrojů, nebo respektive to, co vlastně potřebuje průmysl. Vím, že ta ropa se aktuálně pohybuje zhruba na hodnotě, dostali jsme se už na hodnotu 109 za barel. A dostáváme se relativně do poklesu. Víceméně tyhle ty ztráty, které ropa prohlubuje, tak jsou určitě způsobeny právě těmi obavami vlastně z toho, jak si bude stát poptávka po ropě. Právě tím, že ty ekonomické výhledy nejsou příliš pozitivní. Takže pokud by samozřejmě výhled na růst ekonomiky byl plusový nebo pozitivní, tak samozřejmě bude tlačit ropu do těch vyšších hladin. Jakmile jsou obavy z nižší spotřeby, tak ropa na to samozřejmě reaguje poklesem. Víceméně i zásoby v Cushingu se ukázaly jako velmi nízké. A podle údajů vlastně ten pokles poptávky po ropě za duben byl vlastně na nějakých zhruba o nějakých 3-4% nižší v porovnání s tím rokem 2019. Takže vidět, že ta situace tady je samozřejmě nějakým způsobem dramatická a trhy na to samozřejmě se snaží nějakým způsobem reagovat a reagovat na to třeba úpravou těžby nebo respektive velikostí těžby, ale samozřejmě není to tak úplně jednoduché, jak by se mohlo zdát.
Z těch dalších komodit můžeme se podívat na zlato. Víme, že zlato vidíme, že se prakticky stále drží v takové té v tom svém středním kanále, sice poměrně dosti širokém. Ta aktuální hladina je nějakých 1830, je to víceméně cena, která odpovídá ceně dolarů, protože vidíte, že prakticky sice inflace je relativně vysoká, ale v zásadě není zase taková, aby tu cenu zlata vytlačila extrémně vysoko, takže spíše zlato právě reaguje na cenu zlata, zlato nám aktuálně, teda na cenu dolaru. Dolar nám aktuálně lehce oslabil, pohybuje se teď v kanálu zhruba okolo 1,05, no ale stále je to velmi blízko těch svých minim, kde byla někde okolo 1,03, byl dolar vůči euru, takže stále se pohybuje na takhle relativně silných hodnotách, takže to samozřejmě potom jaksi nedovoluje zlatu se dostat výše, takže proto se nám to zlato drží takhle extrémně. Podobná situace je potom i na stříbře, tadyhle to stříbro vám potom bude rozebírat právě kolega, je vidět, že i taky opakovaně několik dní se vlastně to zlato stále drží na tom, na té spodní hraně kanálu, které tady vytvořilo. Určitě kolega Milan Kleban má na to nějaký svůj názor a určitě to využívá v rámci těch svých strategií. Tak já bych se možná teďkon asi vrátil, nebo respektive podíval se na českou korunu, protože ta si myslím, že bude extrémně zajímavá pro nás. Právě proto, že vlastně máme před sebou zítra zasedání České národní banky. Tady to zasedání je extrémně očekávané. Víme, že vlastně Česká národní banka byla jedna z takových těch nejjestřábějších bank a začala s tím zvyšování úrokových sazeb prakticky jako jedna z prvních a zvyšovala poměrně hodně dramaticky a prakticky vždycky mimo očekávání. Ten trh očekával nějaké zvýšení, ale nakonec jednotliví členové bankovní rady, kterých je pět, se vzájemně přehlasovali a nakonec to ten hike, ten zvýšení té úrokové sazby bylo vyšší, než trh předpokládal. A dostali jsme se tím pádem až na tu hladinu 5,75%, což je ta základní úroková 14-denní reposazba. A na té jsme a nyní vlastně mezi tím samozřejmě, co se událo, to jste asi všichni sledovali, tak došlo k výměně guvernéra, které samozřejmě muselo dojít, protože Jiří Rusnok vlastně už končil to své druhé šestileté období, takže už vlastně nemohl pokračovat v té své guvernérské funkci. A prezident Zeman na jeho místo nakonec zvolil Aleše Michla jako nového guvernéra. Na to teda trhy, nutno řečeno, reagovali propadem trh české koruny vůči euru, protože ta postava Aleše Michla byla pro jaksi ten další postoj trošičku jaksi překvapením, protože Aleš Michl spolu s Oldřichem Dětkem vždycky byli vlastně ti dva v tom poměru 5:2, kdy hlasovali vlastně ty jednotliví členové bankovní rady, takže ti byli vždycky proti zvyšování úrokových sazeb, respektive tlačili ty úrokové sazby dolů, ti ostatní členové právě byli v tom jestřábí módu, takže vlastně nyní, vlastně na začátku roku, nebo respektive v tom prvního, druhého kvartálu, došlo teda zaprvé ke jmenování nového guvernéra a dále také vlastně k výměně dalších členů bankovní rady. A sice byl vyměněn Vojtěch Benda, Tomáš Nídecký a samozřejmě Jiří Rusnok. A tadyhle těm dvěma sice mohl prezident Zeman prodloužit ten jejich mandát, ale neudělal to právě proto, že podle jeho názoru právě ten boj s inflací tím zvyšováním úrokových sazeb se úplně tolik nedařil, což je částečně pravda, ale samozřejmě musíme tam vzít jaksi všechny okolnosti v potaz, protože jak se k tomu vyjádřil právě Aleš Michl v té své úvodní řeči,
tak podle jeho názoru právě ta inflace je ze dvou třetin nákladová, to znamená vlastně jakoby přinesená zvenčí, proti které se víceméně vlastně, nebo která je způsobená tím nárůstem cen energií, proti které se vlastně nedá nějakým způsobem cíleně bojovat a která podle jeho slov vlastně musí tou ekonomikou jakoby profičet a vlastně následně potom ta inflace opět poklesne. Nesmí se samozřejmě dopustit, aby ta poptávková část inflace extrémně stoupla. Takže proti tomu určitě chce bojovat, ale samozřejmě ne tím dramatickým zvyšováním úrokových sazeb. Nicméně teďkon ve středu proběhne to zasedání ještě v tom posledním složení, to znamená v tom klasickém, bude tam ještě přítomen právě jak teda Jiří Rusnok, tak Vojtěch Benda i Tomáš Nídecký. A zde se očekává, že nebo ty původní sázky na zvýšení úrokových sazeb byly zhruba na 0,5%, to znamená 50 bazických bodech, jako takový poslední krok vlastně před tou výměnou té bankovní rady nebo částečnou výměnou. A následně potom, když už teda bude ta bankovní rada pod vedením Aleše Michla, takže dojde k určitému útlomu a bude se spíše vyčkávat, co ta inflace udělá a jaké další kroky se povedou. Ovšem ty sázky, tak jak pokračuje čas, tak z těch 50 bazických bodů už se teď trh shoduje, že to zítřejší zvýšení by mohlo být dokonce extrémní, by se mohlo pohybovat až na 1,25 bazických bodech, to znamená 1,25%, to znamená 125 bazických bodů. To znamená, že bychom se dostali vlastně až na 7% s tou úrokovou sazbou, což by mohl být teď vlastně pro to období nějaký vrchol, s tím, že to další zasedání bankovní rady by mělo být, myslím, že 4. srpna. Takže teprve na tom dalším zasedání bude bankovní rada jakoby už po tom novým vedení vlastně zvažovat, co dále nebo jakým způsobem dále by se mělo pokračovat. Nicméně i zde se zvedají ty sázky na další zvyšování úrokových sazeb a ta trh se dokonce domnívá, že i ta bankovní rada v tom novém složení bude ještě nucena zvednout úrokovou sazbu od dalších 50 bazických bodů, takže bychom se dostali na 7,5%. Jsem tady ještě neřekl ti noví členové bankovní rady, kdo to je, takže bude to guvernérka, viceguvernérkou bude Eva Zamrazilová, která už byla členem bankovní rady a v radě ještě zasedne Karina Kubelková a Jan Freit. Víceméně všichni tady ty členové, mimo teda Zamrazilové, která teda původně pokud byla v tom původně svém prvním volebním období, tak byla v celku jasné jestřáb, ale zdá se, že tadyhle tu pozici částečně opustila teď a bude spíš možná zastávat tu pozici podobnou Aleši Michlovi. A ti ostatní dva členové jsou spíše, řekl bych, opatrní. Ty budou určitě spíše tíhnout k té holubičí retorice. Takže teď se zdá, že se jaksi změnil ten poměr holubic a jestřábů v bankovní radě, což asi byl záměr prezidenta Zemana a uvidíme prostě, jakým způsobem se bankovní rada bude samozřejmě snažit bojovat s inflací a s udržením stability české koruny. Znova teda dodávám, že samozřejmě česká koruna nebo Česká národní banka má velkou výhodu v tom, že má velké devizové zásoby a ty devizové zásoby určitě může používat právě k tomu, aby držela ten kurz koruny stabilní. Viděli jsme to právě při zvolení Aleše Michla, kdy se zdálo, že ten kurz 26 korun vůči euru je jakoby limitní, který že už vejš určitě nechce pustit Česká národní banka vlastně českou korunu vůči euru a že tady právě zasahuje pomocí intervencí, to znamená pomocí prodeje těch devizových rezerv. Je to samozřejmě spekulace, protože tadyhle tu informaci prostě nemáme, nejsme schopni získat. Teprve ji získáme následně, teprve vlastně zveřejněna bilance po nějaké době. Takže tadyhle to je poměrně hodně zajímavá situace.
A určitě uvidíme, co to vlastně s českou korunou udělá. Na druhou stranu, jak asi všichni tušíte, tak vždycky zvyšování úrokových sazeb znamená vlastně revalvace měny, že jo? To znamená posílení měny, ta místní měna by měla posílit. Což by se v zásadě mohlo stát, viděli jsme to na té koruně v tom minulém období, vlastně už od toho, řekněme někdy 3/4 minulého roku, kdy vlastně začalo docházet k tomu zvedání úrokových sazeb nebo k průběhu toho minulého roku, že ta koruna skutečně posílila. Ale bylo to ještě za doby, kdy víceméně Fed částečně mluvilo o zvyšování úrokových sazeb a Lagardová to přímo odmítala. Takže tam ten úrokový diferenciál byl prostě velmi zajímavý pro korunu a koruna se tím pádem stávala jaksi vysoce atraktivní pro investory a proto investoři začali korunu nakupovat a tím se samozřejmě dostávala do těch silných hodnot. Ale tady ta doba už je bohužel pryč, protože jak americký Fed, tak Evropská centrální banka už plánují zvyšování úrokových sazeb. Ten úrokový diferenciál se stane prakticky tím samozřejmě nižší a tudíž méně atraktivní. A proto se asi nedá akceptovat, že budeme mít možnost nebo budeme mít šanci vidět tu korunu na nějakých silnějších hodnotách. Já předpokládám, že se částečně posílit může, ale určitě to nebude nic převratného. Já se tady podívám, tady mi už někdo psal z vás nějaké dotazy. Jo, pan Milan píše, pokud je správná informace, že Černobyč vyložil na intervence ve prospěch CZK cirka 5 miliard eurů, což je představuje cirka 3% devizových rezerv, neobáváte se toho, že v případě, že Černobyč devizové rezervy nejsou neomezené, bude nakonec donucena akceptovat slabší kurz CZK, navíc nově jmenovaný guvernér se v minulosti vyjádřil, že kurz je tržní veličina. No určitě, i když teda nutno říct, že už s nástupem Aleše Michla bylo mu to trošku vyčítáno, že víceméně jaksi nespoléhá, že ten boj by měl být čistě věcí České národní banky. Spoléhá samozřejmě také na vládu, jo? Že samozřejmě ten boj s inflací samozřejmě bude spojen i teda s růstem nižšího zadlužování, takže to je jakoby ten jaksi dobrá šance na boj s inflací snížit zadlužování a k tomu právě samozřejmě to nemá jaksi k dispozici sama Česká národní banka, ale samozřejmě musí se do toho zapojit i vláda nebo ty vládnoucí kruhy, takže to je samozřejmě jedna tady z těch věcí, takže samozřejmě správně tady ty bankovní rezervy jsou aktuálně ta hodnota, myslím, že z minulého měsíce byla asi 153 miliard euro, předpokládám, myslím, že to je dobrá hodnota nebo právná hodnota, takže ty rezervy má relativně opravdu velmi, velmi silné, takže samozřejmě ve srovnání třeba s jinými centrálními bankami, tak jako jsou silné, ale pokud bychom to srovnávali třeba například se Švýcarskou národní bankou, tak tam už je to samozřejmě trošičku zase o něčem jiné, protože Švýcarská národní banka ta disponuje zhruba asi, myslím, že s 1 bilionem eur devizových rezerv. No a pokud by samozřejmě začala Švýcarská národní banka jakoby rozprodávat tadyhle tu částku, aby udržela švýcarský frank na nějaké hodnotě, tak samozřejmě to může znamenat velký problém. Bude to znamenat třeba velký problém pro celou eurozónu, protože samozřejmě tadyhle to znamená, že na trh by se začaly dostávat vládní dluhopisy a ceny by výnosy těch dluhopisů by šly samozřejmě nahoru, což by bylo extrémně zajímavé a trhy by to srazilo ještě o to níže. Takže to si myslím, že samozřejmě situace, kterou musí brát ty banky v úvahu i v rámci toho, že vlastně začínají jakoby bojovat za silnější vlastní měnu. Je to trošičku opačný proces, než jsme tady měli před nějakou dobou, protože měli jsme tady vlastně měli jsme tady takzvané ty měnové války, jestli si pamatujete, kdy víceméně ty centrální banky se extrémně snažily držet tu vlastní měnu jakoby slabou,
Teď je to prostě úplně obrácený proces, který tady probíhá, protože naopak se právě v rámci boje s inflací snaží centrální banky držet nebo posilovat tu vlastní měnu, což se samozřejmě úplně třeba nedaří. A ten proces je prostě obrácený. Takže to si myslím, že prostě je to situace trošičku dramatická, kterou tady máme, ale všichni věříme tomu, že se nějakým způsobem z toho dostaneme. A ty první náznaky tady samozřejmě jsou. Já jsem třeba velmi vítal tu hodnotu CPI v Americe z toho za duben, která nám začala ukazovat, že by ta inflace se mohla trošičku mírnit. Za to květnová inflace nás trošku zklamala, ale byla to taková první vlaštovka, kterou jsme tady prostě měli, tak uvidíme, jak to bude vypadat za ty další měsíce, jestli se to skutečně začíná otáčet. I když samozřejmě to zvyšování úrokových sazeb, jak všichni dobře víme, tak ten efekt se dostaví až teprve někdy po roce a půl. Jo. Takže samozřejmě máme před sebou ještě poměrně dost dlouhou dobu k tomu, abychom opravdu mohli sledovat ten efekt toho. Tady pan Martin se ptá, kolik procent je inflace ve Švýcarsku. Já teď bohužel nemám úplně šanci to hledat, ale můžu to najít. A určitě, když tak dejte ten dotaz na info a kolegové vám to najdou. A to teď z hlavy prostě nevím teď. Tak, můžeme se na závěr ještě, co jsme neprobrali. Neprobrali jsme krypto. A to si myslím, že je taky hodně zajímavý moment. Krypto se stalo takovou modlou té poslední doby, víceméně spousta lidí se pustila do krypta a víceméně utápila v tom relativně vysoké peníze. A samozřejmě bylo to víceméně opodstatněné, protože to krypto bylo hnané tou vysokou poptávkou a dostávali jsme se k extrémním hodnotám za Bitcoin a prognózy se předháněly, kam až Bitcoin půjde. Já se tady schválně ještě na něj přepnu. Jo, tady myslím, že to byl ten vrchol úplně, ale byli jsme prakticky na 69 tisících dolarů za Bitcoin. Nyní jsme teda výrazně níž, dostali jsme se dokonce pod 20 tisíc. Včera dokonce jsme byli na tom kompletní dně, to znamená Bitcoin jako takový propadl prakticky zhruba o 70%. A upřímně řečeno, ty prognózy nejsou vůbec příznivé. Já dokonce jsem tady četl prognózu, že to dno Bitcoinu by mohlo být až někde okolo 12 tisíc dolarů za Bitcoin. Samozřejmě přibližně zhruba stejně je na tom i Ethereum. To jsou takové dvě nejsilnější krypta, které tady máme. Jinak krypto je samozřejmě strašná spousta, je asi 4 tisíce. Ale jak jsme viděli v těch minulých týdnech, už některé nám kompletně začala padat ta Luna a Terra, která prakticky ztratili 100% své hodnoty. A to samozřejmě mělo negativní vliv na celý ten kryptotrh. Dá se říct, že právě to je jaksi Bitcoin a Ethereum vlastně táhnou celý ten trh dolů a víceméně ten sentiment je právě zhoršený těma alarmujícíma datama z americké ekonomiky. Víceméně podle univerzity z Michiganu vlastně byl zveřejněný vlastně nejnižší sentiment, rekordně nízký sentiment investorů. Takže To samozřejmě zapůsobilo, plus samozřejmě vyšší než očekávané údaje o inflaci. To je další věc, kterou právě to krypto těžce snáší. A jak už jsme tady několikrát řekli, tak hodně se vlastně propojují technologické akcie s kryptem. Tam se zdá, že ten vliv, nebo respektive ty fundamenty, které sráží technologické akcie, tak podobně i sráží právě ten pozitivní sentiment na kryptu. Takže to je jaksi jedno z momentum právě, který vlastně tady to sráží.
Takže ten výhled vlastně na žádný z těch trhů není příliš pozitivní. Důležité je samozřejmě se umět na těch trzích nějakým způsobem orientovat. To je právě to, co se snažíme vám s kolegy tady ukázat. Snažíme se nějakým způsobem rozumně pohybovat. Samozřejmě já jsem vždycky tady, jak říkáme, na těch indexech je jaksi opodstatnější ty pozice long, že jo? Protože samozřejmě většina investorů chce právě, aby ta jejich akcie prosperovala, aby ten jejich případně nějaký podíl na té firmě byl vyšší. No ale to se aktuálně neděje, aktuálně nám jsme v těžkém medvědím trhu a možná, že v něm ještě nějakou dobu zůstaneme, ale tak se prostě musíme zkusit pohybovat i tadyhle v tom medvědím trhu a najít si tam ty vhodné příležitosti, které vám se právě třeba zítra budu snažit nějakým způsobem ukázat a snažit na tom trhu nějakým způsobem profitně pohybovat. Takže pokud máte ještě nějaké dotazy, tak mě sem napište, pokud ne, tak to dneska už skončíme. Ještě by měly být tadyhle ty fundamenty, by měly být ještě příští týden. To je vlastně naposledy před prázdninami, tam už bychom si potom mohli zhodnotit vlastně tu situaci, jak dopadla i z hlediska České národní banky, jak na tom jsme vlastně s korunou. Bude to aktuálně před prázdninami, takže to je samozřejmě pro nás velmi zajímavé, jakým způsobem se pohybuje kurz koruny vůči euru. Jo, teď je tady dotaz, já se tam musím malinko posunout. Jo, tady pan Radim píše, že inflace ve Švýcarsku byla v květnu 2,9%, no, nevím, že je velmi nízká, takže na to. Paní D tady píše, že přišla ropu, jsme už asi pozírali, bude záznam, předpokládám, že bude určitě, takže určitě se na něj můžete podívat. Vlastně ze všech těchto webinářů i těch live tradingů poskytujeme záznam, tak abyste se mohli na to dodatečně podívat a jak si tu situaci si třeba, pokud by to pro vás bylo nějakým způsobem důležité, tak si ji znova projet. Super. Já si myslím, že to je asi pro dnešek všechno. Vyčerpali jsme vlastně všechno, co jsme měli. Já vás určitě zítra pozvu na live trading DAXu. Jak vidíte, tak ta situace není jednoduchá, najít tam ty správné příležitosti bude dost komplikované, ale zatím se to daří a zatím ten reálný účet držíme poměrně dost slušně, ten měsíční průměr držíme v okolo 15-20%, takže to si myslím, že je asi docela hezký, uvidíme, jestli se nám to podaří udržet, a tady radši zaklepuji, když nejsem pověrčivý. A budeme samozřejmě nějakým způsobem takhle pokračovat. Takže každopádně děkuji moc krát za pozornost. Uvidíme se zítra a přeju krásný večer. Mějte se, naschle.